Čus, to je Švirika, dneska už Švirika se zažil Minecraft a dneska lidi tady máme úplně totálně luxusní mapu, která se jmenuje The Infinity Room. Nebyli v překladu, prostě nekonečná místnost. Tato mapa je vytvořena od Bloomena, což je týpek, který už jsme vlastně točili spoustu map, myslím, že dvě nebo tři jsme od něj už točili a vždycky byly úplně totálně luxusně zpracovaný. Mám třeba na mysli tu mapu, ve které jsme třeba cestovali časem. To bylo úplně totálně luxusní, strašně mě to bavilo a vím, že i docela dost z vás jako jste psali, že vás to hrozně baví. Takže dneska se na tohoto podíváme. Tato mapa by měla být o tom, že snad bychom měli zajít do virtuální reality v Minecraftu. Jo, je to docela takový jako zvláštní, takhle řečeno. A vlastně v tím virtuální realitě budeme schopni vlastně mít nějaký vždycky minihry, ve kterých vlastně se budeme muset vždycky dostávat dál, abychom prostě postoupili nějak v tom příběhu. Já se na to strašně moc zvědavý, protože tohoto mě docela dost zajímá, jak to je sakra vytvořený, když tam máte teda že virtuální realitu. No, jsem na to fakt zvědavý. VR-ko si tam prý budeme nasazovat, takže hej, pojďme se o to vrhnout, pokud se vám bude videjko líbit, určitě hoďte like a pojďme se do toho vrhnout, kámo, co to. Víte to? What? My tady máme prostě 2Dčkový Minecraft a moji zjičují prostě jako si tady chodí úplně v pohodě. Tak tohle to vypadá velmi, velmi dobře, ty kráso. Myslím si, že tahle mapa by měla být snad na dva díly, pokud teda to tak jako dobře jsem chápal, ale tak uvidíme samozřejmě, jo, pokud se vám to samozřejmě bude líbit, tak natočíme další pokračování jako vždycky, že jo. Ok, Behold the Infinity Room. Ok, a to ten začátek, tak to je prostě opět luxusní. Čučná to takovýhle úvod. Ok, tohle je teda místnost, tohle je ta Infinity Room, ta nekonečná místnost, ve které teda my se tady v ní teďko ocitáme a máme si nasadit tady virtuální realitu, která nás přesune úplně totálně do někam jinam a vlastně kamkoliv budeme chtít, že jo, to tak většinou bývá ve VRku, že jo, že se ocitnete ve světech, který byste si ani v životě jako nedokázali představit. To věřte mi, mám s VRkem hodně velkou zkušenosti, mám doma 3 VRka a ty kráso, no minimálně dobrých 6 let už mám první VRko, takže ty krása, to už je fakt jako docela velká doba. No, ok, pojďme si teda nasadit VR-ko. Kámo, to je hustý. Ukáž, počkej, mám to na sobě. Jo, kámo, VR-ko, ale koukej, to je hustý. Ok, počkej, načítá se nám hra. What? Kámo, co to je? Tak to je mega hustý, čušťá to prostě. Máme hru v Minecraftu, kde máme vlastně 2Dčkovej pohled. No tak to je mega hustý. Dole máme srdíčka, takže máme určitý životy. A vypadá to, že tohoto teda začíná být jak nějaký parkour momentální chvíli. Můžeš mi zakrát říct, jak mám tohle týpka třeba zabít. Protože já třeba jako vůbec nevím, jo. Možná mám asi jako ho jenom prostě jako obskákat? Ne, já jako fakt nevím. Že takhle, pravým tlačítkem ho můžeme tak začít mlátit, no tak to je cool. Ty krása, tak to by měli říct možná už předtím, ty krása. By the way, nahoře vlevo máme i životy, jo, což je docela cool, máme 5 životů, ale teda dole máme srdíčka, který si musíme dát pozor, aby nás teda jako úplně totálně nezabili. Dobře, tak pojďme teda pozabít teda všechny roboty, které naším teďko cílem v této minihře. Jak jakože texture not found. Proč jakýže error 404? To si děláš firewall disabled? Kdo sakra vypnul firewall? Tohle se mi přestává líbit, tohle jako vypadá, že jako se ten příběh nějak jako začne komplikovat, nebude to podle mě možná jenom o tom, že budeme chtít prostě tady hrát nějaký minihry, takže fatal memory error. Kam zase nějaký errory? Kámo, tam je fakt nějaká textura není, čuš na to, tam není textura. Ten týpek, ten zombík nemá na sobě texturu. Co se sakra děje? Co se děje, kámo? OK, texture not found. Kámo, ty textury prostě nejsou nikde. Co se děje? Už máme jenom jedno srdíčko, tak to není moc dobrý. Musíme se dát jako pozor na to, musím mít takový trošičku. Lidi, oni nás hackli. Co se děje? Wow, kámo, co se děje? To není moc dobrý. Tohle není dobrý. Nikdo nás hacknul, nemůžeme se dostat ven, zničil nám to VR-ko. Já jsem spadl dolů, sakra. tohle fakt není dobrý. Máme najít nějaký exit tady z té nekoneční místnosti. Že by tohle? To, co jsem teďko kliknul, ty kráso, hele, co se děje? Klíč tam mám do toho vložit? A jaký klíč, kámo? Já třeba žádný klíč vůbec jako nemám. To si jak srandu, že klíče můžou být nalezeny jenom pouze v těch minihrách. To si děláš legraci, ne? To si děláš srandu, ne? Dobře, takže v každý minihře prostě najdeme jeden klíč a musíme najít kompletně 6 klíčů. No dobře, tak pojďme se o to. Wow, taky dobrý skok. Tady máme teda cartridge, takže to je pro první minihra, to je dropper. Fajn. Dobře, tak jdeme se o to vrhnout, jdeme lidi si zahrát dropper, protože bohužel nic jiného nám teďko nezbývá. Co se děje?
Dropper? Počkej, neříkej mi. Kámo! Co ta mapa se předělala prostě na minihru? What? Tak to... Počkej, já mám jedno srdíčko, tak to je hodně špatný. Kámo! Ta mapa se prostě předělala na tu minihru, tak to je mega hustý. Hele, jinak to bylo fakt jako easy. OK, počkej, jak level 2 z 5, dobře, tak tady to asi bude víc levelu. Dobře, v pohodě, já tomu věřím, že to dáme, protože já si pamatuju doby, kdy já jsem byl dropper král v uvozovkách, protože mě strašně bavilo hrát droppery, jestli si pamatujete, že byl na Hypixelu, kámo, to těsně, že na Hypixelu byla minihra, nebo možná ještě stále je. Fakt teď si nedokážu vzpomenout na ten název té minihry. No nicméně, ale level jsme dali úplně v pohodě, vidíte to, žádný problém mi to nedělalo. Počkej, ještě level z 5, ještě, dobře, ještě finálový level, takže úplně totálně v cajku, ano, a voda. Co? Jak jakože jsem to nedal? Dobře, tak musíme tady asi jít někudy jinudy. Dobře, tak ještě jinudy, jo, ještě jinudy. Tak a teďko, už jem dopředu, nice, jsem ve vodě, úplně pohodička. Dobrý, takže první level máme za sebou, no, první minihru máme úplně totálně v pohodě za sebou. A teďko se to zase celý zresetovalo a získali jsme teda nějaký klíč, jo, nebo jak to mám jako chápat, ty cinematiky jsou prostě suprový. OK, jeden klíč se tam vložil. Skvělý, takže pojďme se teda mrknout, co tady teda máme za další minihry. Co je tohleto? Master Builder? No tak to mi vůbec nepůjde, kámo. Já třeba jsem úplně totálně nejhorší jako stavitel, co může být v životě. No, tak dobře. Ukažte mi, co se mi tady teďku teda jako udělá Master Builder. Počkej, já myslím, že co to asi bude. Nebude to náhodou doplňování bloků právě do něčeho takhle? Nebo jak to říct? Jakoby, že budeme opakovat obrázek, který někde bude před náma? Jo, můj vás copy incoming pattern. Myslel jsem si, to samé, co jsem právě říkal. Takže máme teda okopírovat pattern. Ano, to můžu zničit a pattern, tak, skvělý. To bude celkem jako jednoduchá minihra. Musím říct, že takovýhle jednoduchý minihry, to mi úplně totálně jako hrozně chybí. Na YouTube, že už jako dlouho nic takovýhle jsem jako netočil třeba. Takovýhle minihry, takže lidi, napište mi tak do komentářů, pokud byste chtěli nějaký jakýhle podobný minihry, abych je zase začal znova točit. Jako například třeba Speed Builders nebo takovýhle minihry, napište mi to tak prosím vás do komentářů, protože třeba bych mohl něco podobného natočit třeba s Makinou, protože přece jenom s Makinou si občas jako říkám, že bychom si nějaký ty minihry zahráli. Takže napište mi to do komentářů, bylo to moc rád, když mi řeknete i třeba nějakou jako určitou minihru, kterou byste třeba chtěli, jo. To by bylo very cool lidi. Jinak teda tohle už vypadá trošičku jako těžce, mně stačí, když to budu takhle pokládat jenom, já jsem si myslel, že to musím nějak jako dělat ze zhora, okej, tohle to vypadá tady, super, úplně totálně easy, ty kráso, hele, jako, no má, daří se mi, takže tady, super, hele, rohy, pěkně, a tamhle roh, a takhle hezky 3, úplně totálně vyplnit a další, skvělý, teda jak je to takhle úplně totálně plný, tak už to jako docela fakt těžký, teda jako, neže jako těžký, ale složitý, jakože to jede celkem rychle, no, hele, raz, dva, dobrý, ještě poslední a máme tento level hotovej. Že mi neříkej, že já tady budu mít 12 levelů, ty grázo, to bude šílený, ne? Kámo, 12 levelů, to jako tady budu dělat jakou dobu, jo. To bude fakt strašně na dlouho. Takže jestli nemáte rádi tyhle ten typ mi... Kámo, ale teď je to rychlý jak sviň. Možná teď to nebude tak dlouho trvat jako předtím. Třeba teď to bude úplně totálně v pohodě, jakože... Já nevím, jak to mám prostě vysvětlit, jak to mám jako momentální chvíli jako na mysli. Ale jo, vidíte to? Teď to bylo strašně rychlý. 4 z 12, tak OK, myslel jsem si to správně. 4 z 12, cože? Počkej, já mám teďko další dva bloky, o který mám teďko tady vybírat, ježišmarja. OK, v pohodě, sem, jasně, dobře, a sem, ježišmar, to fakt začíná být jako obtížnější. Ne, to je špatně, dobrý, teď, ježišmar, takhle a nahoře, a ten blok je tamhle, dobře, dobrý, už 5 z 12, to je jako, fakt začíná si to stěžovat, jak se vidí, já nechci vidět ten 12. level, protože, ježišmarja, ještě další bloky, to se sem dělá srandu, ne, já jako už těžko jsem přepínal mezi těma blokama předtím a teďko mi ještě dáváte další, jo. Ježiši Kriste. OK, takhle, ježišmat, tohoto, lidi, tohoto je celkem velký pain, teda. Tohleto se mi přestává líbit. OK, srdíčko, trojuhelníček, ježišmarja.
Ty kráso, 6.12 lidi a to tady budu dělat strašně dlouhou dobu. Já normálně si říkám, že tady ty levely asi normálně tady asi nějak proskipuju, abyste tady měli prostě neustále jedno a to samý a prostě uvidíme se asi na konci tohohle levelu, jako jednoduše to řeknu, já jako to tady nechci prostě takhle nějak jako zdržovat, ale jo, jako aby to prostě nebylo takováhle jako zdržovačka. Lidi, je to tady konečně 12. z 12 levelů, ty kráso. Je to strašně rychlý teďko, už to je totálně šílený, jako já nechápu, jak jako kdo tohoto vymýšlel, že to chce, abych to dával takhle, když to je takhle strašně rychlý, to je mega rychlý, no prostě jednoduše. Aspoň, že to je teda po jednom bloku, díky bohu za to, jo, takže parádička, aspoň za tohleto jsem rád. Dobrý, ještě kousek, už jenom, ještě asi 5 levelů, ty kráso. Tak, dobrý, okej, tohle to a mám to! Konečně lidi, já jsem tak strašně rád, že jsem to konečně dal, protože ten level, ta minihra, to byl pro mě přímo utrpení, boha můj toho, fakt utrpení, jako ne, reálně. Dobrý, takže dáme si ještě jednu minihru, koukneme se, co tady teda máme reálně za minihry, co si z toho teda vybereme a když tak ty příští 3 minihry bychom dali třeba v nějakým dalším videjku, takže pojďme se mrknout tady na tohleto, co je to je parkour, tak to se necháme na příště. Tady máme kombat, dobře, takže nějaký soubojovky a co máme tady, tohleto vypadá kvíz, ok, a to je ne, redstone, puzzle, kámo, tak to se necháme na příště, ok, beru si kvízek, dobré hodně vtipný tohleto, ok, jdeme na kvíz, let's go, to bude hodně vtipný, já tady budu vybírat mezi 4 tlačítkama, no tak to potěš pán Bůh teda, ok, trivia, not live, host nás vždycky se nám zeptá na nějakou otázku, a my mu musíme prostě krásně odpovědět. Máme na... Cože? Že si jak srandu, že když odpovíme 50 otázek, tak jako je to v pohodě? To si děláš legraci, ne? What can instant kill a player? Netherite eggs, instant damage, bow powder... instant damage, ne? Correct. Dobrý, správně. Kam máš je 50 otázek, jo? Jak jako, že si nemůžu sednout... What? That's incorrect. Cože to bylo za otázku, dobře. Pumpkin můžete najít uvnitř... Tak já si myslím, že možná ten puzzle nebo parkour byla možná lepší volba. Tak dáme Mineshaft. Tak taky ne, jo. No tak já fakt budu muset normálně dát, jo. Fakt jako 50 otázek takhle, no to bude hodně vtipný. What's the name of the 1.16 update? Nether update, cave and cliff, village, pillage, aquatic. No, 1.16 byl samozřejmě Nether update, to vím, že jo. Takže máme dvě otázky, jo. What is the name of 1.17? Tak to je cave and cliffs, to víme. To vím, 1.14 tak to byl Village and Pillage a pak byl Aquatic, co tak si, jo, přesně tak, ok, has been changed to Emerald, co bylo změněný, Ruby? Myslím si, že jo, no, Rubín byl právě předělaný na Emeraldy, what item can be not compost, jasně, co nemůžeme dát do komposteru, Apple? Sakra, tak ne no, jaký item nemůžeme použít na kraftění poťáku, Gunpowder, Redstone, Glowstone, Blackstone, to je jasný, to vím. Jaký blok byl přidaný jako nejpozdějc? Kalcit? To co je sakra za blok, to ani neznám. Co to je? OK. Co z tohohle není žádný efekt? Thorns, Thorns, ten enchant. Which block cannot be crafted into stairs? Jaký blok nemůže, z jakého bloku nemůžete udělat schody? Crack, mossy, jasně že stone. Ne? Tak teďko teda jsem trošičku jako, no, docela v hajzlu, to jsem nevěděl. Which block can be instant mine with golden pickaxe? Instantně vymajnovat. Já si myslím, že to bude terakota. Ne? Já jsem úplně v řiti, hele, v tom, to je strašný. No, pickaxe zlatý, kolik má durabilitu? No, já bych řekl, že 24. Correct. Ne, dobře, no, tak. In water, DFOV is lowered by... dobrý, tak to bylo náhodička. OK, jaký blok se nespavnuje, když se svět generuje? Tři kráso, no. Furnenska ne. Ne, tam jo, vlastně, krapťák taky, Sajna, ano, ale... tak fakt nevím. Kolik má vidr HPček? No, 200? Tak taky ne, no. Kdo předělal všechny textury? Jeb? Kámo, tak už co jak? 7x6, ty kráse, jo? No aspoň, že něco vím, ty jo. Who created Minecraft? No, kdo ho udělal? Noč? Jasný. Which item burned in the lava? Co hoří v lávě? Netheritovej ingot? Lodestone? Kámo, však všechny itemy hořej, ne? Když je do ní hodíš. Hej, fakt jako nevím. Nevím, dáme ancient. Nevím, co jsem z toho měl vybrat.
Můžete mi sakra říct, co to je sakra za otázku? Noteblock začíná s nějakým pitchem a máme tady E, to je na to samý, tak jako co si mám sakra vybrat, anebo D a F, tak dám Dčko. Co to je prostě? Název 1.13 updateu. Tak to bude Aquatic, ten jsme ještě neměli, že jo? Já už fakt nevím. The world border is located at, no, je, no, to je podle mě, jak si ho nastavíte spíš, ne? Já nevím, těžko říct. Random tick speed? Co? Já, jak máš dát náhodný tick speed, jakože, jak, bože můj, to jsou otázky fakt jako, nechápu. Vážně tady mám otázku, jestli je tohoto dobrá otázka. Děláte si ze mě legraci? What will you rate this map? Jak ohodnotíš tu mapu? 10 z 10, samozřejmě. Ano, jednoduchá otázka. Jaký jaký mob může zničit obsidian? Vidr? Ne, vidr ne. Enderdrak? Kámo, já nejsem úplně totální Minecraft hardcore týpek, prostě. Ty krásou, už poslední dvě nebo jedna otázka, mám to hotový. Už mi fakt z toho hrabe těch otázek, jak je to šílený. OK, beacon beams cannot pass through end portal, ne. Boha můj, to jsou kraviny, no dobrý. Už jsem si myslel, že fakt jako mi z toho hrábne. Díky bohu za to, že už mám ty otázky za sebou, že už nemusím tady nic odpovídat. Už jenom tři věci, ale ty uděláme příště. A máme celou mapu dohranou, díky bohu za to, nádhera. OK, tak jo, jdem si teda vybrat teda nějakou další minihru, ale to budeme dělat příště. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like, uvidíme se zatím. Čus.